Vzácná bytosti, vítej u další epizody našeho podcastu o józe, jogové filozofii a o znameních. Naše dnešní epizoda je celá věnovaná strachu a tomu, jak s ním konstruktivně pracovat. Společně se podíváme na to, co to vlastně strach je a jestli je skutečně dobré ho občas mít. Podíváme se na to, jak využít strach jako bránu ke svému vlastnímu potenciálu, jak strachu naslouchat, jak ho mít jako svého partnera a také se podíváme právě na otázku vlastního potenciálu. Co je to vlastně strach? V minulosti jsem slyšela, že je to takový ten přirozený instinkt toho, že už nebudu znovu šahat na rozpálená kamna, když jsem se předtím v minulosti už jednou spálila. Avšak, máte strach z rozpálených kamen? Pojďme společně nejprve položit bázi k tomu, o čem tady společně budeme mluvit. Co je to strach? Nemluvím o přirozeném instinktu a naší schopnosti učit se, že znovu nešáhnu na rozpálená kamna, pokud jsem se v minulosti spálila. O tom nemluvím. Nemluvím o instinktech toho, že nebudu skákat pod auto, když přecházím ulici, že se nejdříve rozhlédnu. Budeme mluvit o strachu, který nás blokuje na cestě za vlastními sny, anebo lépe řečeno na cestě naplňování vlastního potenciálu a tato cesta nikdy nekončí. Budeme se bavit tady o strachu, který vzniká z konstruktu mysli, který je založen na zkušenostech minulých mých anebo minulých zkušenostech lidí okolo mě anebo možná i absolutně cizích lidí, že jsem o tom slyšela třeba na Facebooku. Budeme mluvit tady o strachu, který se zakládá na tom, co bylo nebo co právě je a který nás brzdí, který vytváří limity. Pojďme si nejprve říci, kdy je to strach a kdy je to intuice, která říká tudy nechoď. Nebo já tomu někdy říkám, kdy je to varování. Varování a strach je pro mě úplně to stejné. A kdy je to intuice, která říká, to není pro tebe. Intuice vidí i za roh. Nepotřebuje se zakládat na minulých zkušenostech, nepotřebuje hmatatelné logické důkazy, čte z kontextu možností, které jsou právě ve vzduchu a mluví na nás skrze velmi jemný šepot, který právě nemá logické argumenty. Proto ji tak často neposloucháme, protože to nedává smysl. Každý den jezdím do práce touto cestou. A najednou jeden den mi intuice říká, je ti nudy. A říkám, jako proč každý den tady jezdím? Vidíte, že v tom není ani kus logičnosti. Ale ta intuice vidí, že zrovna na té cestě, zrovna ten den, v ten daný kontext, třeba se stala nějaká autonehoda a je tam zácpa a já bych přijela do práce pozdě, například. Tady jde také potom o trénink intuice, protože pokud tu intuici neposlechnu, tomu já právě říkám trénink intuice, když ji neposlechnu a pojedu prostě bezhlavě nebo spíš jako tak zatvrdle tou cestou, kterou jezdím vždy a dostanu se do zácpy a přijdu pozdě na schůzku a už se to větví a tak dále, tak si to budu pamatovat a možná příště té intuici budu více důvěřovat. Pokud už mám intuici tak natrénovanou, že nepotřebuju další důkazy toho, že má pravdu a že je dobré jí naslouchat, potom pojedu tou jinou cestou, kterou navrhuje intuice a už se nikdy nedozvím, ale jak to, že jsem neměla jet s tou původní cestou? Možná, že jsou chvíle, i kdy se to dozvím, že mi to třeba řekne kolega, který tam uvázl, ale většinou je to tak, že se už nedozvíme, co by se bývalo stalo, kdybychom tu intuici neposlechli. Ale jak říkám, pokud máme intuici už zbystřenou, vytrénovanou a jsme zvyklí jí naslouchat a následovat jí, tyto důkazy už nepotřebujeme. Takže, když si to shrneme, intuice má výhled i za roh a zakládá se na neustále měnícím se kontextu, to znamená nevychází z minulých zkušeností ani mých, ani nikoho jiného. Kdežto strach nebo varování, ty se právě naopak zakládají jenom na tom. Proto nás nepouští dál, protože když se něco zakládá na minulosti, na tom, co už bylo, tak jak se mám dostat dál do té svěžesti, do těch nových obzorů a do té svobody? Ten strach mě vlastně drží v
tom, abych opakovala pořád to stejné. Proto když děti se stanou velkými dětmi, říkáme tomu dospělými, tak se jim často ten život tak zacyklí, že vlastně žijí pořád to stejné. A to je právě kvůli tomu strachu. Protože přece, kdybych jela někudy jinudy, tak by se mi mohlo stát A, B, C, jako se stalo Pepičkovi. A tím já chci ale také vzát velkou úctu k tomu, co se stalo Pepičkovi, nebo Aničce, nebo sousedovi, nebo sestře, nebo já nevím komukoliv, nebo mě samotné. Já vzdávám úctu všem těmto událostem a věřím, že události bývají bolestivé, avšak zase je otázka, jestli raději proto, abych se vyhla bolesti, se zaškatulkuju v pořád, zdánlivě teda, v tom stejném, anebo jestli vystoupím z té komfortní zóny a půjdu do takového trošku nepohodlí, ale zároveň do svěžesti. Takže když shrnu strach, tak strach se zakládá na velmi logických argumentech, hlučných, proto ho tak posloucháme, protože to dává smysl, na rozdíl od intuice. Hlučné, logické argumenty, jsou to argumenty, které jsou vyzkoušené právě ještě k tomu, protože to zažilo x lidí okolo mě, možná, že jsem to zažila i já. Pojďme si tedy na tomto místě říct, že jeden ze základních principů v jogové filozofii je ochota nebát se bolesti, neboli nevyhýbat se bolesti. To neznamená, že ji musím vyhledávat, prosím, zase to je rozdíl. Prostě ale z ní nemít strach, aby mě nebrzdil tento strach z bolesti. A zároveň nelpět nebo nepřilípat se, jako tak nelepit se na to, co je příjemné. To znamená, strach z bolesti a ulpívání na příjemném, to jsou dvě obrovské překážky, které nás brzdí v naplňování vlastního potenciálu. Takže řekli jsme si již, jaký je rozdíl mezi strachem, tak jak o ním tady mluvím já, zase nebudu zabíhat do psychologie a do toho, jaké různé pojetí strachu můžeme mít, mluvím o tomto strachu, který nás blokuje na cestě za svým potenciálem, a jaký je rozdíl mezi ním a tou intuicí. Nyní se můžeme posunout dál k tomu, co dělat, když už ten strach mám. A je to jedno, z jakého důvodu, jestli jsem poslouchala zprávy, nebo jestli jsem se natolik zacyklila ve své minulosti, že se nemohu posunout dál, anebo protože jsem si povídala s paní sousedkou, která strach má, a tak ho tak trošku předala i mně. Je úplně jedno, proč ten strach máme, pojďme se úplně nezaobírat a nevěnovat tolik pozornosti právě těm důvodům a té minulosti, ale pojďme se podívat na to, jak strach tím pádem využít jako takzvanou bránu ke svému potenciálu, jak mu umět naslouchat. Když máme strach, pojďme si uvědomit, že se nám všechno tak jako trošku stáhne, zcukne. Nejen, že se nám úplně stáhne srdce, to cítíme na té fyzické úrovni, ale i energetické dráhy se začnou zužovat, mysl se začne zužovat z takové té vlny všech možností do takové té jednobodové, ve smyslu ne úplně pozitivním, jednobodovém zaměření na to, co teď potřebuju rychle řešit, abych přežila. V tomto stažení skrze nás proudí mnohem méně energie, než by mohlo, takže využíváme mnohem méně potenciálu, než nám je dáno, proto také nám je špatně, tady nejde o ten strach samotný, ale právě o to, že vlastně absolutně zavřeme všechny své energetické dráhy a že jsme takzvaně nepropustní, že ta duše nás nemůže hnízt do těch podob, kterých můžeme nabývat. No a v tomto ohledu nám strach právě krásně slouží k uvědomění si našeho vlastního potenciálu a k tomu, kdo ve skutečnosti jsme. Že jsme právě ta zmiňovaná vlna možností a nikoliv to jako to, co se zdá omezená tady lidská tělesná figurka. Nic proti tělesnosti, mám hlubokou úctu ke všemu, co je projevené ve hmotném světě, do toho, čemu říkáme fyzický svět. Avšak pojďme nezapomínat, že to není to jediné, co tady je a že to není rozhodně to jediné, co my jsme. To znamená, když se identifikuju sama se sebou, jako se svým tělem, no tak potom je velmi pravděpodobné, že ten strach budu mít, protože se stát takzvaně může kdykoliv cokoliv. Pokud se dokážu dostat za
hranice své fyzičnosti, což není tak těžké, protože je i dokázané a možná, že to máte i ze své meditační praxe prožité, že to kůži nekončí, že je všechno propojené, že existujeme v rámci určitého pole a že to, že se jevíme právě jako oddělení, je jenom taková pomůcka k tomu, abychom se tady mohli vyvíjet, hrát si a vybírat si. Tedy, když mám strach a všechno se mi stáhne, mysl se mi zúží, všechno je takové malé srdce, tak pojďme využít tohoto momentu právě k uvědomění toho, že to přece nejsem já. To proto to bolí, protože to nejsme my, to není náš potenciál, to není v jednotě a v harmonii s vlastní duší. To je první krok. Druhý krok je zastavit se a naslouchat tomu strachu. Říct, co mi chceš říct, to znamená nebojovat proti němu, tak já nebudu mít strach, já jsem odvážná, už jsem vyspělá, už jsem byla na 50 kurzech sebevědomí a tak dále a vlastně tím pádem bojuju proti tomu, co je a snažím se toho zbavit. Mimochodem, to se týká úplně všeho. Pokud se chci zbavit jakékoliv třeba i tělesné nějaké nepříjemnosti, bolesti nebo fyzického, nebo právě psychického, jsem chtěla říct psychického stavu, tak tím, že se toho chci zbavit, tak to jenom svojí pozorností udržuju naživu a hlavně nenaslouchám poselství toho, co mi to původně chtělo říct, proč se to vlastně tady zhmotnilo. Takže pokud mám strach a on se takovýmhle způsobem zhmotnil, ve smyslu zhmotnil v jogové filozofii hmotná i myšlenka, ano, že to nemusí být jako kámen hmatatelné. Takže pokud ten strach je vnímatelný, tak je vlastně v jogové filozofii hmotný. Takže pokud se ten strach takhle zhmotnil a já se zastavím a místo toho jdi pryč, řeknu, pojď, co mi chceš říct? Tak co mi chceš říct? Tak najednou uslyšíte šeptání a poselství o svém potenciálu nekonečné bytosti. Tady je krásný paradox ohledně nekonečnosti a to je, že ano, jsme nekonečné bytosti, věřím, že smrtí rozhodně nic nekončí, že tady ten fyzický projev není to jediné, co existuje, že existují i nefyzické, jemnohmotné bytosti a že my, zatímco jsme ještě v tom fyzickém těle, se do toho jemnohmotného můžeme dostat, naladit se na to a tam tvořit svůj svět, místo toho, abychom tvořili svůj svět z toho hrubohmotného, z toho materiálního, kde je to tak zahuštěné a pomalé, že se to jako mění a tvoří dost těžko. Stojí to mnohem více námahy, než když se právě napojíme na to jemnohmotné. Takže to je jedna věc, ta naše nekonečnost a dalekosáhlý přesah toho, co se jeví jako fyzická realita. A na druhou stranu je velmi dobré žít takzvaně memento mori. Pamatuj na smrt. Žij s konečností. To znamená, zároveň jsme tady jenom na návštěvě. Ve smyslu této formy. Jsme tady na návštěvě, nic není navždy, vše se neustále mění. No a v tom slovu mění právě se dokážeme naladit na oba tyto protipóly, to znamená i na tu nekonečnost, i na tu konečnost, protože se to nekonečně mění, to znamená nekonečné konce a nekonečné začátky, takže neustálý pohyb. Takže zpátky ke strachu. Pokud se dokážeme na 5 sekund zastavit, nenechat se tím strachem úplně jako odvést, jako takovým jako bahnem, já to vidím, jako také jako pohybující se bahno. Zastavíme se a řekneme, tak co mi chceš říct? Já nemám strach ze strachu, já naslouchám. Tak právě uslyšíme tady ty nádherné příběhy o nekonečných potenciálech všech lidských a i nelidských bytostí. Strach se tak může stát branou k mnohem většímu našemu potenciálu, než na který jsme možná zvyklí. Protože představte si život beze strachu. A ano, slyšela jsem některé bytosti říkat, že je dobré občas mít strach. Já tomu nevěřím. Mně není příjemné mít strach a nevidím v tom nic, co by mě nějakým způsobem posouvalo dál za svým potenciálem, protože když mám strach, tak zkrátka se stahuju pryč, odděluju se od toho, co by mi mohlo ublížit. Ale to vychází z kontextu, že mi něco může ublížit,
A tady pozor. Tady jde o to, že my nemůžeme udělat chybu. A pokud toto máme zvnitřněné, prožité, že nemůžeme udělat chybu, že nám nemůže nikdo ublížit, tak potom skutečně nevidím smysl v tom mít strach. Existují momenty, kdy nám znamení a intuice říká, tudy nechoď. Ale v tom není strach. Tady pojďme to rozlišovat toto. Strach je takové to ano, stažení, radši ne, co kdyby se mi něco stalo. A intuice, která vám říká, tady nechoď, pojď tady, prostě tohle nedělej, to není pro tebe. V tom není ani kapka strachu. Je to naopak, často ještě obráceně. Intuice vám říká, tudy nechoď, ale jako vy tam chcete jít, protože logické argumenty řekly, že tam máte jít, tam jdou všichni tam chodí, tak proč bych já tam nešla? A intuice mi šeptá tím jemným, právě tím velmi nehlučným hláskem, mi šeptá, ne, to není pro tebe. No, takže zase otázka jenom, jestli poslechnu svou intuici, nebo ne. Takže zase znovu jsem se vrátila k tomu, jaký je rozdíl mezi intuicí a mezi právě tímto strachem. Pojďme nyní společně na chvilinku prožít život beze strachu. Pojďte si teď sama sebe nebo sám sebe prožít. Jak byste se chovali, jak byste mysleli, jaké sny byste se naplňovali v tomto životě, kdybyste neměli strach vyvolaný z toho, co se stalo v minulosti a co by se mohlo stát znovu. Pojďme to nacítit, pojďte to nadechnout. Pojďte nadechnout tuto svoji esenci, která nemá strach. Protože jsme se narodili beze strachu. Věděli jsme, že přicházíme do světa dualit. To znamená do toho, kde se jeví něco špatně a dobře, něco příjemné a něco nepříjemné. Ale pocházíme ze světa jednoty. To znamená, oba tyto póly jsou projevem toho stejného. Ve chvíli, kdy toto dokážu sjednotit skrze své srdce, to znamená už právě se nebát toho bolestivého a neutíkat za tím příjemným, sjednotit polarity ve svém srdci a ve svém srdci vnímat a cítit jednotu, potom se mohu dostat zpátky do toho stavu beze strachu, i když zůstávám ve světě dualit, kde se ano, může stát něco, co mi nebude úplně příjemné. Ve chvíli, kdy dokážu ve svém srdci sjednotit polarity, tak potom cokoliv, co by se v mém životě mohlo stát, co je bolestivé a nepříjemné, já dokážu na to pohlédnout z hlediska právě této jednoty, a nevnímat to, jako, že se to stalo mně chudince, prostě právě té oddělené bublince, jako fyzické bytosti, ale že se to stalo v poli a že mě to může dovést opět ještě k většímu naplňování vlastního potenciálu. Tady ještě krátká zastávka nad takovým tím ultraspiritualismem, který se mnou nerezonuje, protože vytváří agresivitu a to je jako, že pořád musím být šťastná, i když prostě tady se mi to hroutí, tady to bolí, je to na nic, ale já přece to jako není dobře cítit se špatně. To není správné, nesmím se cítit špatně. To jsme prosím pořád ve škole, to je podle mě ze spiritualitou, takovou tou hlubokou a vlídnou nemá vůbec nic společného. Já věřím, že je absolutně v pořádku se někdy cítit špatně, cítit bolest, cítit absolutní třeba ztrátu víry i přestat se snažit o takovou právě tu spiritualitu a nekonečný optimismus. Takže pojďme neplést toto jako honění se za nekonečným neustálým a pořád neměnícím se štěstím a pojďme se vrátit tam, kde dokážeme přijmout obě dvě polarity v největší lásce. Nemusíme se snažit být pořád veselí, o to nejde. Jde o to žít naplno a nemít právě z tohoto neustále měnícího se života strach. A tímto způsobem, právě v té narovnanosti, ale v lídné, měkké narovnanosti vůči všemu a všem, se můžeme jako pomásle posouvat dál za svými sny a za svým potenciálem. A na závěr si pojďme říct ještě pár slov o odvaze. Odvaha neznamená riskovat jenom pro ten risk
samotný. To znamená, jsem statečná, tak teď to dokážu, tak prostě překonám strach ze zvýšek třeba. Ta skutečná odvaha, ne ta, co prostě vlastně jenom boostuje ego, ale taková ta tichá, pokorná odvaha je odvaha, která nám dodává sílu jít za vlastním potenciálem a sny, i když právě hrozí A, B, C, D, E, F a ještě spoustu dalších písmen hrozí, protože přesně to další lidé tak to prožili. To je ta odvaha, kterou můžeme následovat nebo která nás může podpořit. Je to ten stav nebo proces, kdy jdu mimo svou komfortní zónu, je to nepříjemné, jako vycházet z komfortní zóny mě třeba jako doteďka příjemné není, ale vím, že to vždycky za to stojí. A to je právě ta odvaha, která mi říká, pojď, nemůže se ti nic stát, nemůžeš udělat chybu. Všechno je neustále v pohybu. Nic není konečné. Pojď. A potom, když jdeme, tak se odehrávají situace, kdy na všech úrovních svého bytí cítíte, že jste tam, kde máte opravdu být. Kam vás volal váš potenciál, kam vás volal nekonečný vývoj a kam vás volala znamení. Vzácná bytosti. Některé věci se mi velmi těžko vysvětlují slovy, protože věřím, že se musí prožít. Pokud nemáme ten prožitek a jenom posloucháme ta slova, je to stejné, jako kdyby jsme chtěli plavat, ale prostě bychom se jenom na to plavání dívali na televizi třeba, nebo bychom se o tom četli. Takže pojďme udělat malá rozhodnutí. Nemusí to být, že opouštím všechno svůj dosavadní život a jdu do neznáma. Pojďme udělat malinká rozhodnutí. Pojďme udělat ten trénink intuice. Pojďme si povídat s vlastním strachem a pojďme si vzpomenout na to, že jsme se narodili beze strachu a že skrze své srdce můžeme sjednotit duality, aniž bychom je popírali. Aniž bychom utíkali před bolestivým a takzvaně negativním a urputně se drželi toho, co nám je příjemné a neustále to vyhledávali. Protože v tom tkví svoboda. Vzácná bytosti, je mi neskutečnou ctí, že si tady společně takto můžeme povídat. Pokud máte jakýkoliv dotaz, nápad nebo inspiraci na další podcast, napište nám. Jsme šťastní za každou vaši zprávu a jsme šťastní, že společně můžeme vytvářet novou a svěží energii tohoto světa.